konečně přišel ten moment, na který jsem tak dlouho čekal, celou dobu jsem měl chuť na tvoji duši, i tak jsem tě hnal dál, myslel jsem ti víc, že se může stát. Proto se ptám, co bys dělal rád. Cesty jsem prošel, všechno už viděl, k těm duším se však nedostal. Ty jsi mi měl pomoct, jelikož byl můj nejlepší možná pořád. Nová cesta vždy vytvoří nik, pak se z nich stane veliká síť, do které se nakonec sám polapíš a v moři lásky se vytratíš. Jsi jen nemoc šířící se, život kazíš, moment léčby je na čase. Vždyť já jsem tu, já jsem ten lék, před mou medicínou není útěk. Jsi jen malá bakterie, dochází ti energie. Vakcínu na tebe znám, násilí proti tobě pomůže nám. Nemůžeš osm navždy unikat, tak proč se snažíš tolik vynikat? Čím dál jdem, tím tě má ve spárek více, proč? Tím žít smrti způsobu jsou tisíce! Clover, svůj konec pořád snažíš se odepírat, vážně to byla nuda. Když jsem tě musel furt podepírat, znáš, jak to je, že ty musí být aspoň dva. A tak se ptám, jaká má být smrt tvá. Konec příběhu přišel stranu, otočit jsem chtěl, odhodlání to já měl, však přidat se nikdo nechtěl. Životy jsem zmuchlal a hodil do koše, i když je papír ze zlata, můžeš mu čmárat po ploše. Proč si jen nešel po cestě, kterou jsem ti dal přinášet cíle? Své hloupé přednosti si dal, by si tak moc svrhla, když už se to nedalo zadat, když už šel po správné cestě, střepy z nebe začaly padat, když se svět stane jen líný rodou pro tvoření. Člověk si zamane, jít cestou jsou skončí mém vězení. Snažil jsem se tvořit konce různé, ale pořád nic, proč se spokojit jdem síle, když můžeš mnohem víc? Je konec, žádné finále teď je dnes zachrání, tak proč se snažit, když už není možností k mání, pamatuj, že mě jako parťáka máš. A tak se ptám, jaký osud si vybíráš? Mechanické srdce mám, hrozbu sobě ukrývám, aktivní a nebezpečný, zničit příkaz jednoznačný, zmařil si můj plán, zničil mé dráty a matice, jsi jen další virus v mé mechanice. Svůj osud změnit nemůžeš, stejně jak svůj kód. Nemůžeš pochopit, jak se cítím, nevíš, jaký je prázdný život. Dopředu jsem tě musel pořád strkat, strojové učení tomu můžeš říkat. Svoji zbraň příště nabiješ, na můj povel všechny zabiješ. Když se podvolíš, tak přežiješ.
když je všechno nudné, všechno má jen hrany, nikde žádný kruh, ať se díváš na všechny strany. Nevíš, co máš dělat, když letíš v obrazovce, zkusit nové cesty a tvoř nové obrazce. Koho potkáš, zabij, jenom abys měl ten pocit naplnění při vypálení střel. Probíhá soud zkrátka tvrdohlavého odhodlání máš, avšak aby ti ho stačilo, zkus volat o pomoc od svých přátel do temna, ale nikdo nepřišel. Snad tu nebudem bojovat do nekonečna, vždyť by to byla ztráta času zbytečná. Proč jenom nemůžeme najít konec zajímavý? A tak mám prosbu, příště se snaž, prosím víc.